Přes den cítím tvá slova. Hřejivý pocit spoutané minulosti. Bráníme se, ale někdy musíme nechat prostor slzám. Všemu, co myšlenkami obemyká tebe. Obemyká celý svět. Směr, kam jdeme. Kam ruce napřáme. Čeho se bojíme. A co nechceme si přiznat. Ale cítíme to. Stále. Je velmi těžké prozřít na dno svého světa. A často ho nemůžeme nalézt. A často ho nechceme nalézt. A tak přejedení únavou a vůlí usínáme spolu v mračnech zahladových úplníků.